Nově vydaného kompletu. Novinka Vltavy se jmenuje Náklad štěstí a obsahuje všechna naše řadová alba, 6 našich řadových alb. Plus jedno album novinkové, album, které obsahuje vzácné nahrávky z let 86 až 2016 s názvem Diamantové boty ve dvířkách kamen. Něco jsme hráli, něco jsme jenom natočili, nebo tam jsou nahrávky, které byly pořízeny pro nějaký účel, pro divadelní představení, pro film. A pak tam je unikátní věc a to je koláž z našich prvních koncertů v letech 86 a 87. Koláž, která zachycuje opravdu unikátní atmosféru naší skupiny, když jsme začínali. Kapela vznikla v roce 1986. O 3 roky později vydala album s názvem Mládí i tak velkou lásku bere s humorem. Jejím největším hitem se stala skladba Prasátko. Prasátko nemá hlad. Teď třeba chci jenom podrbat. Ona taková určitá nadsázka vůbec patří hodně k Čechům, k Čechám. A já mám i pocit, že některých vážnějších témat se člověk může dotknout lehčeji a s lepší šancí na přijetí, když dává lidem i možnost se tím tématům zasmát. Vltava přestala koncertovat v roce 2003. Muzikanti začali znovu tvořit o 7 let později a vrátili se na česká pódia. V průměru teď mají 5 desítek koncertů ročně. Vltava se vrátila na scénu asi proto, že já už jsem to nemohl vydržet s Peskem po hudbě. Ale hlavně jsem zjistil, že nejsem celý, že trošku kulám na jednu nohu, že jako herec jsem sice šťastný, ale něco mi chybí. A když se to potkalo i se zájmem posluchačů, našich příznivců, tak samozřejmě to bylo velké povzbuzení. Souhrn tvorby Náklad štěstí je nabitý pozitivní energií, kterou chtějí členové kapely předat dál. Proto mám také na sobě ty bílé rukavice, abych do toho nepouštěl žádnou svoji další energii, protože to bude patřit až tomu budoucímu majiteli. Soubor diskografie ale nevydrží kompletní dlouho. Muzikanti už totiž pracují na nových skladbách a na nové desce. Vladimíra Junková, Česká televize.